Čau, já ti ukážu, jak vypadá domácí úkol na umělecké škole. Když zapnu textury, protože takhle to vypadá fakt jako, že člověk nedokáže nic představit, tak tohle jsou textury denního svícení. Tady jsem udělal železný materiály, tady jde krásně vidět ten odraz. Tady jsem se hrál podrobně s nastavením, abych vytvořil takovýhle rýhy toho objektu. Realistický a zároveň takový originální look. No a za námi už jsou finálně obrazy, co jsem maloval a fotil na iPhone, takže tady je první, tady je druhý. Tohle jsou vlastně nějaké stíhačky v nějaké zelené galaxii z sci-fi, jo. A třetí je nějaké tornádo, já nevím, na nějaké planetě. Ale každopádně funguje to jako super tady set s těma objektama v tom areálu. Samozřejmě, když zapnu Real jako svícení, jak to tam vypadá u mě.